Takže vás tady vítám, jsem to já Zoky a jsem tady i s Tropíkem. Dobrý den. A Nekecám. Čau čau. No a hrajeme teda Good Game Gangster, jste si mohli určitě všimnout. Hrajeme teda na mojí postavě, jsem jenom 26, nic zázračného. A tady Tropík, tady vedle mě, hezký. Je to první díl samozřejmě. Ano, a je to v HDčku, ještě ani tam nemám render. Takže to potom klidně můžu hned nahrát a bude si to nahrávat jenom nějak 10 minut. My už jsme plánovali točit i Shakea. Ale když jsme se dali na mafiu, protože nás Shake nebavil, takže... Ty hejte má epický AK. Není AKčko, to je nějaký buschl. No, čerknuli jsme bráchový playboy a našplíchali jsme se oba dva. Jsme vám voněli do idea? Se nediv. Wow. Když ona má 502 a ty máš 333 síly útoku. A ještě měla epický to a 306 a ty máš 196. A jo, tak já to neumím hrát, víte. Umíš. To nemám ani já, tolik co máte. 18, asi 29, to je nahackový. Je to možné, no. Je to možné určitě, protože 502 jsou tvoje, já jsem 29. To je nahackový. No. To je nějaký hacker. To je pohodě poznat, protože to jako nejde, tak. No ale jako tady tento mikrofon, on už je celkem starý, takže jako mluví jako celkem nahlas, protože... Takže jo. No, tak to už je lepší. Mám hotový úkol. Tak. No. Podíváme se teda, co máme v obchodu, já jsem se teda ještě... Jo, už můžu... Já nemůžu. Ty AKčko. 337. No. Ukáž, jako máš ty zbraň. Já mám toho škorpiona. Ale ten byl silnej také. Já bych si dal to AKčko. Dej ho tam ještě. No. Ne, dodal. Ukáž. On má 85. A tam ty Oba nás více proti padouchům. 332, co? Oba nás více proti padouchům. To bych si koupil. A méně škodí proti taktiku. To je dobrý, tak. To by to bylo, jak se koupit. No tak jo. A zabere ti aspoň nějaký inventář a potom tam můžeš mít. A ještě si můžeš koupit ty vylepšený náboj za 2 litry. No jo, no. Tak. Výhodná koupě. Ty co jsem novýho zjistil? No ještě. Prodáš to starý. No. Pojď mi to, umíš? Já jsem zjistil, když neporovnávej, jestli je toto větší. A když máš menší, tak dívej, tady máš 172 až 337 a tady máš 176 až 307. Musí toto být blíž k té 300, chápeš? A je to lepší. Že to potom je to moc vzdálené a to je potom blbý. Tady budu se nějakým způsobem uklidit. Flashbanky pořád tak, šudu. Já budu se nakoupit. Náboží dám. Ale ne, ty už jsou starý. Aha, ty nemůžu. Prodáš všechno. Prodám všechno. Tak to AKčko za to moc nedáš. To nevím. Korona ty nám. Mám koupit ty červený. Lepší, ale to už neprodáš, to víš. To bych asi. No. Takže nevím, jak dlouho točíme. Já tady to máš napsané. 4 minuty, jo, dobrý. No a teď, a potom dej tam toto ještě. A jelikož já teda nechci být žádný ilegalista, nebo neříká ilegalista, já vím. A potom si kup toto, to je docela dobré. Já vím, že se neříká ilegalista, ale prostě já to nechci mít jako nějakým způsobem jako prostě to nemět nějak oprávněně. Tady jde vidět mikrofon. Jde to nějakým způsobem zesilit? No asi ne. No, to asi ne. Počkat, to zkusím tady. Si mám mluvit hodně nahlas, že lidi? Počkat, audio. Takže... Už je to lepší? Haló! Já tady strávím prostě zase
Já se přijdu v hádečku. Poláme to? Víš, jo. Já to nechám v hádečku. Jo. No. Je to sice jenom hádečko, ale prostě tak no. Jo. Teďka, kdybych to měl celou dobu, tak to upustí, tak to bude slyšet celkem dobře, ale jelikož my jsme tady na to dva, tak musíme mluvit nahlas. No, takže asi tak. Takže Radim si nastaví úkol, že? Ano, a mohli bychom tam Dát Ty jsi moji mě- postavu. No, ty jsi neřekl mi jméno. Zoký vlastně. No, děkuju, no. Promiňte, no tak když tak, on je Radim a já jsem Filip. Filip. Něco tady musím odhlásit? Aha. Budu muset odhlásit ještě aj tady. Ne, nevím na co má. Jo, no, Pokud si dávali challenge. no. 6 minut, kolik dáme? Asi tak, nevím, budeme natáčet kolem těch 10 minut, no. No, protože ono tady s tou neregistrovanou verzí jde natáčet jenom 10 minut, nemůžeme víc. Tak 10 minut stačí, to je dost na to hru. Neviděl jsi to? Takže Filip. já jsem mámy už, No. takže já jsem 29. Já vím, já jsem hrozný stará, prostě, jaký tam ještě nejsem, ale tak. To prostě, když blbě začnete, tak to už se těžko dohání. To bude trvat ještě celkem dlouho, než se dostanu do mámy. Tak náboj bych si mohl koupit, ale já to nemám. On vlastně nebude to trvat až tak dlouho, vzhledem k tomu, že mně chybí už jenom pár útoků, teda duelů. Tady tohle je naše rodinka. Můžete vidět, že Filip je kápo, já jsem hned pod tím je ještě David, potom Pitík. Aha. No a potom Kuba Ulík. Kuba Ulík. No, ne, dej tam body za aktivitu. Rodina. No, už jsem pěkně dlouho. No No a vidí, dej tam to rodinný konto, jenom já jsem tady prostě dával zlatky. Protože ti šmejdi si nechcou objednat. A Filip by si objednal, ale on to má nějaký pojebaný. No. Tedy rozbité. Počkej, dáme tam i moju postavu. Tak dobře. Tento díl ještě vyjde dneska a ještě bude druhý. Možná. Možná. Vzhledem k tomu, že máme teda školu, tak Si uděláme školku s úkoly. Stopne tak, dotočíme Zatím zatím bude- 10 minut se nám to nahraje a potom budeme točit další. no, jak si budeme dělat ty úkoly, tak já to dám zatím nahrávat na to YouTube, protože tak. Tedy mohli bychom na nějakou zautočit, ne? Tak to dají, ale já nevím, jestli jsou všichni 12 hodin. No, Tak to dají. ale jo, Jo, jsou. Všichni. Nějakou lehkou. Já zase, Nás tam 5, a 29. To ne. to je moc silný, že něco tam mají. Ne, já jsem to nadavit. No. Byl ten vezme. Mafia, tady to, těch 5 je tam, Polandky. Ty bychom mohli dát? No. Jo. A počkat, máme tam. Jo, to můžeš asi jenom ty. Takže Poland Kings. Jsou nějaký Poláci. Kings. Ano, můj psací skill. Tohle tady je kábel od mikrofonu. Ale my už to budeme muset končit. No, takže budeme vás napínat a necháme to na druhý díl. Takže A my se s váma loučíme a čau.